Na já teda žádné pnutí necítím. Myslím si, že to vyjednávání pokračuje dobře. Myslím si, že se blížíme v shodě na programem prohlášení vlády. Ten počet rozporů je tam relativně nízký, aspoň pokud jsem já seznámen s tou kapitolou, za kterou mám spolu zodpovědnost, tedy spravedlnost. Či, což je vnitro spravedlnost a digitalizace, takže tam se nám daří postupovat. Paní předsedkyně je vlastně získala post předsedkyně sněmovny v rámci dohody na obsazení vedení poslanecké sněmovny, takže to jednání pokračuje tak, jak pokračovat má. Tedy bude to 108, nikoli 104? Tak... Pokud byste měl říci váš odhad. To jednání není ukončeno a bude samozřejmě záležet na tom, co vyjednáme jako celek, protože ta dohoda musí být přijatelná a výhodná pro všechny ty subjekty, musí být výhodná pro občany České republiky. A nakonec oni rozhodnou ty příslušné orgány. To znamená, ODS to bude výkonná rada ODS. U nás to bude celostátní fórum, u starostů to bude celostátní výbor. A ty potvrdí nebo nepotvrdí to, na čem jsme se dohodli. A my to samozřejmě vyjednáváme s tím, aby ta dohoda byla dobrá i pro voliče, které my zastupujeme. Tedy při současném stavu vyjednávání si myslíte, že bude spíš existovat 108 než 104? Já vůbec nechci předjímat to rozhodování. Myslím si, že to není fér vůči těm orgánům, které o tom budou hlasovat. Ale já osobně do toho jdu s tím, aby se nám podařilo udělat dobrou dohodu pro tuto zemi. Co bude klíčové v programovém prohlášení vlády z pohledu Pirátů, abyste před členskou základnou odůvodnili vstup do vlády? Já se věnu té oblasti spravedlnosti, takže jedno z těch klíčových témat je, abychom se, abychom skutečně začlenili do programového prohlášení protikorupční zákony, které nebyly schváleny v tom předchozím volebním období. Protože v situaci, kdy se země obrovským tempem zadlužuje, tak si nemůžeme dovolit plítvání nebo aby někde utíkaly peníze. A víme, že historicky ta situace nebyla úplně ideální a my jako koalice Pirátů a starostů se nechceme vracet k těm v vozovkách starým pořádkům po tom, co se nám podaří, jak si ukončit to prorůstání státu vlivem Andreje Babiše a jeho firem, tak abychom se skutečně směřovali k tomu západnímu směřování politice, která není propojena s biznesem, s klientelismem a podobně, kde skutečně funguje nezávislá justice. A z toho dosavadního vyjednávání mám pocit, že skutečně se nám daří v tomto nacházet schodu, protože i ty protikorupční zákony, které my jsme požadovali, tak se tak daří... Si je osvojila i tak si je osvojila i, druhá i koalice, koalice spolu. spolu. Oni měli něco z toho i ve svém programu, takže například máme schodu na tom, že bude jednotná veřejná evidence dotací, rozklikávací rozpočty na úroveň faktur, funkční období státní Zástupců a tak dále. Takže to jsou samozřejmě novela zákona o střetu zájmu ve vztahu k zamezení kumulace a koncentrace moci. Takže to jsou velmi důležité zákony, které jsme slibovali občanům ve volbám. Jsou to zákony, kvůli kterým protestovali občané na letné, když tam bylo čtvrt milionu lidí, kteří požadovali, abychom skutečně se zasadili o systémovou nezávislost státního zastupitelství na politických vlivech. Takže to je věc, kterou my chceme do toho programového prohlášení prosadit a myslím si, že ta schoda je tam, se tam velmi blíží.